Bylo vidět, že se ty mladí hráči o to hodně prali, byli v plných 30 minut hodně pohybliví, nám to dělalo problémy, jsme těžko dostupovali a v podstatě asi těch 30 minut měli více ze hry. Jsme pak z té šance naší vstřelili branku, Michálek vyšel sám na bránu a od té chvíli se to trošku otočilo. Myslím, že Vršovice přestali trošku se tlačit dopředu a my naopak jsme získali větší klid na míči a konečně jsme si přihráli a dokonce toho prvního poločasu jsme si myslím byli lepší. V přestávce jsme si řekli, že musíme trošku víc přidat na tom tempu, že musíme víc ty hráče napadat a myslím, že se nám to dařilo, že i to větší úsilí z naší strany bylo znát, ale bohužel v té koncovce jsme se neprosadili. No. Když tam byly situace, kdy jsme mohli 2-3 góly dát, tak jsme prostě to štěstí a ten klid v té koncovce neměli. Tý zápas asi bod pro nás, doufejme, že bude důležitý, že nám pomůže, ale do toho gólu, než jsme inkasovali gól, si myslím, že to bylo vyrovnané utkání a od toho gólu jsme trošku tahali za horší konec s tím, že soupeř naštěstí neproměnil nějaké svoje šance, i když my jsme tam měli tentokrát z rohu pár takových toho, ale chybí nám důraz ve vápně. No. No tak remíza, myslím si, že je docela zasloužená. Byly tam šance od nás, byly tam šance od Admiry, ale nedá se úplně říct, že by byly nějaký jako vyložený, takže zasloužená remíza si myslím. Teď se mi to ani nechce, protože si myslím, že jsme měli vyhrát, ale byla situace, jaká byla, prostě jsme se tam nedokázali dostat, nepohlídali jsme si offsidy a dali jsme druhý gól v 90. minutě, který byl nejspíš z offsidu, takže nemám k tomu asi co říct, kluci bojovali, chtěli jsme vyhrát, ale prostě dneska to asi nešlo. Zkrátka s těma týmama, co jsou pod náma byli, tak my ztrácíme body, když jsem si myslel, že je budeme porážit, že zkrátka máme ten tým, ale nějak se nám nedaří a s těma Spodkem, zkrátka vždycky hrajeme, s tím Vrškem hrajeme dobrý fotbal, všichni nás chválejí a to. Když se podíváte na ty odstupy bodový, tak jak dneska jsme čtvrtí, tak můžeme být, já nevím, za 5 kol třeba 12, takže ono je to hodně, hodně vyrovnaný a samozřejmě, že jsme rádi, že na té pozici jsme, ale pořád ještě o tom čtvrtým sestupujícím není rozhodnuto, takže ještě musíme myslet spíš na to, co se děje pod námi, než nahoře. Samozřejmě by to bylo milý, bylo by to hezký, kdyby jsme skončili do třetího místa, ale musíme být pokorní a nám se ta hra zase až teď v poslední době nedaří, abychom mohli myslet na nějaké vyšší příčky. Ono nad hranou sestupu teď hraje takových 10 týmů, bych řekl, jo. Takže tlak stejně jako v každé sezóně, nic výjimečného, bych řekl. Tak jako na začátku sezóny bych asi překvapený byl, ale jakož si to tady docela sedlo, dobrá parta, všechno, tak jdeme nahoru, zatím nepadáme, takže je to dobrý, ale je to pod námi hrozně naštosovaný, některý zápas jsme vyhráli se štěstím, takže je to nahoru dolů, takže zatím ještě není konec a uvidíme, co na konci. Tak myslím si, že to furt máme ve svých rukách, protože máme, když vezmu všechny ohrožené týmy, máme doma, máme Čavku, máme Chabry, vlastně i Kopaninu, která ještě furt není zachráněna, takže my máme všechny doma, takže si myslím, že máme to ve svých rukách, ale musíme doma bodovat. Ne, že se nemusíme se bát tolik už, ale já věřím, že už samozřejmě prakticky zachráněni jsme, ale nevím, my jsme samozřejmě těch posledních 4-5 utkání, i když jsme v nich třeba bodovali a vyhrávali, tak ta kvalita té hry nebyla taková, jak bych si představoval, nebo jak jsme třeba předváděli před 2-3 měsícema a samozřejmě, že tohle bychom chtěli zlepšit a doufám, že taky zlepšíme ještě do konce sezóny. No tak jak jsem řekl, my teď už máme ten vršek tabulky za sebou, ty zápasy s nima, takže teď hrajeme vlastně napřímo a nemůžeme se vymlouvat, pokud se stoupíme. Takže je to jenom na nás. Mi přijde, že jsme moc vázaný, pořád na to myslíme, takže to taky občas tak vypadá, ale
až to bude hotový, až to bude všechno potvrzený, tak to už budeme myslet na to, že můžeme hrát o třetí, druhý místo. Tak my jsme skončili po podzimu šestí, když jsme měli výborný závěr, měli jsme tam trošku i štěstí, jsme vyhráli ty zápasy se štěstím a to šestý místo jsme si v podstatě během zimy dali tak, jako že bychom byli rádi, kdybychom ho udrželi. Trošku jsme se posunuli nahoru, ale říkám, to za 14 dní může být jinak, takže to šestý místo, pokud bychom uhráli, tak já bych asi s tou sezónou celkově byl spokojený. Nevím, jestli výhodu, ale je to v nás, pokud tyhle zápasy nezvládneme, tak asi tady nemáme co dělat. No.